Za mnou tým Redneck, to je Evergreenové spol, že končí, že mají práci, jo, že to nestínou, takže musí domů. Tím pádem my máme 4 body, a ten tým má jeden zápas. Lukáš, si zahrajeme normálně spolu plnohodnotný zápas o vítězství ve skupině. Teď to není nějaký los nebo toto, to je normálně na 10 menu o vítězství ve skupině.